poprvé napadá, co říkáte na... No tak já jsem teda spokojený, no. Tak jako není co bych dodal, no jako tak já se to víte co, ne? Pohodě, tak já jsme. Dám si jabko, počkejte. Počkej, já taky, ale. A co vy, pane Vejce? Paráda. Pane Vejce! Jabko. Jak to, že nejezdíte na trofy, kurňa, tam naháňat baby? A to je takové, no. To takový kuňák, víte co, ne? Radši být panem u nás, že víte jak. Páru, jo? A nebo s Kristýnou. To půjde na Juta, bratku. Cože? Na Juta. Ale Benca Kristýna, ne? A to už je minulé. Ale já si myslím, že... Počkej, jo. Tak víte co, ne? Benca Kristýna, jako. To je, vole, to je budoucnost. To je budoucnost. A kde máte pana bratra s druhým panem bratrem? Ej, tak ho nedáš s mamkou, víš co, ne? Jo, vole. Tak nedáš. Ale víš co, já jsem totiž opět. Jo. Nedá to. Musí košula, vole. Ne, říká to nemám moc dlouho. Já to nemám moc dlouhé, vole. Možná si koupím triko svým. Že jestli mám mikinu čím. Ne, Rostio, přece se tak neponížíš. Díval jsem se, nádhera. Pěkné trička. Jo? Mikina od 50 centa, jo? G-Unit, jo, znáš to, víš co, ne? Ne, vůbec, já nejsem hoperka. Vole, Gini má, ne s denim.